Sheldone, kdybys byl robot. A já bych to věděl, ale ty ne. Měl bych ti to říct? Přijde na to. Když se dozvím, že jsem robot, budu to schopen unést? Snad, i když historie science fiction ti není nakloněna. Tak zeptám se jinak. Když se dozvím, že jsem robot, budu se muset řídit Asimovovými zákony robotiky? Těmi se dost možná řídíš už teď. Zranil jsi někdy člověka, nebo si díky nečinnosti připustil, aby došel úhony? Ovšem, že ne. Zranil ses někdy, nebo se zdal zranit vyjma případů, kdy byl ohrožen lidský život? No, ne. Čuju robota. Co je novýho? Už půl hodiny nejde internet. A Sheldon je možná robot.